Takže pes nebojuje, ale obrací hlavu, že? No, prosím tě. Pešku. Daj, Pešku. Daj, Pešku. Čo šikulka? Konečně šikulka. No jo. No jsi šikulka. No jo. No jsi šikovný pejsek. Takový jsi šikovný pejsek. Šiku. Vyskoč. Tak. Paráda. Já myslím, že to stačí 3 body, nebo klidně, to vůbec ne to. Nic. Ty jsi šikula. Kluku šikovná. Máme kuličky. Oni jsou tak vyvolení, že nezajímají žádné kuličky. Jo, je to paráda. Koukej. Dej mi. Daj, Ježku. Počkej, babičku. Při pátém. Takže Tam to máš. 3., 4., 5. a 8., jo? To jsou 3 body. Podle že tady není. Podívej. Koukej, co má. No. Jako nějak částečně ho to zajímalo.